Tak ještě jednou dobrý večer, děkuji vám za tu trpělivost a vítám vás na dalším večeru udržitelné Prahy, který pořádá spolek Arnika spolu s městskou knihovnou. Moje jméno je Alžběta Metková a budu vás dnešním večerem provázet. My se dnes budeme věnovat tématu klimatické krize a jejímu vztahu k městským sídlům a urbanismu obecně. A mám tu čest přivítat naše dnešní hosty, architektku z mobilní architektonické kanceláře Kateřinu Vídenovou. Dobrý večer. Dobrý večer. Architektku a specialistku na adaptační řešení Magdalénu Macikovou z nadace Partnerství. Dobrý večer. Dobrý večer. A environmentálního ekonoma Tomáše Baďur z Ústavu výzkumu globální změny Akademie věd České republiky. Dobrý večer. Téma klimatické změny jsme vybrali mimo jiné proto, že města se vlastně nespodílí na emisích skleníkových plynů asi ze 75%. Takže my se dnes pokusíme odpovědět na otázky, například jak by se města měla proměňovat, aby na tuhle klimatickou krizi vlastně dokázala účinně reagovat. Ukážeme si na nějakých pražských i zahraničních příkladech nějaká konkrétní mitigační a adaptační opatření. Dnešní večer bude probíhat tak, že každý z hostů bude mít takovou krátkou 15 až 20 minutovou prezentaci a teprve potom, po všech těch třech prezentacích, přijde čas na debatu a teda hlavně na vaše dotazy. Takže já už to nebudu asi zdržovat a poprosím prvního přednášejícího a to bude právě Tomáš Baďura. Tomáš se vlastně zabývá tím, jak lze ekonomicky kvantifikovat vztahy mezi přírodou a lidskou společností a jak tyto informace použít k lepšímu rozhodování ve společnosti. A ve svém příspěvku poukáže na to, jak sociální vědy mohou informovat městské plánování a zohlednit v rozhodovacích procesech sociální a ekonomické hodnoty městské zeleně například. A představí také příklady různých vědeckých studií z Prahy a střední Evropy. Takže já mu předávám slovo. Děkuji moc krát. Takže dobrý večer. Děkuji moc krát za pozvání prvně. Já bych chtěl vlastně vám podat prvně nějaký širší kontext, a to z pohledu vědeckého poznání, a to ať už jako to zasadit do přírodních věd a pak hlavně z pohledu věd sociálních. A ukážu vám to na příkladu posledních, teď jsme měli tři publikované studie, které se vlastně snaží zjistit, jaké jsou, jestli jsou adaptační opatření vlastně žádána a jaké jsou případně jejich ekonomické hodnoty. Takže, prvně v rámci kontextu. Tady ta infografika vám ukazuje, jak se vyvíjela roční průměrná teplota za poslední 250 let. Čím modřejší, tím je to vlastně chladnější oproti průměru, čím červenější, tím je to teplejší oproti průměru. Co vidíme, a většina z nás asi to tady ví, je, že za posledních 50 let se výrazně otepluje planeta. Když se na to koukneme víc v detailech a koukneme se, jak se vlastně to oteplení mění v rámci jednotlivých měsíců, tak vidíme, že ten největší přírůstek je hlavně v letních měsících. Červenec a srpen. Můžeme se na to kouknout taky jinak. A koukneme se na to tak, že jak se vlastně vyvíjeli, jak se vyvíjejí za posledních, myslím si, že to je od za posledních 50-60 let, jak se vyvíjel počet tropických a ledových dní. Přičemž tropické dny jsou dny, kde je teplota větší než 30 stupňů a dny ledové jsou vlastně dny, kde je teplota menší než 0 stupňů. Vidíme ten trend docela jasný, u těch ledových se to zmenšuje, zatímco u těch tropických se to zvětšuje, ta frekvence. Co je důležitý, že třeba za posledních 15 let, tam máme, myslím si, že 4 roky, kdy bylo kolem 20 nebo víc než 20 dní vlastně tropických za rok. Co to znamená? Poslední zpráva Mezinárodního panelu pro změnu klimatu už říká, že v podstatě s jistotou víme, že
Vlny veder jsou častější, více intenzivnější a delší. Ještě další jakýkoliv jiné vlastně klimatické jevy, jako jsou třeba záplavy, se budou dít taky častěji. Problém ve městě je, že vzniká vlastně tady to akcentuje nebo zhoršuje ještě takzvaný vlastně tepelný ostrov, efekt tepelného ostrovu, který je, že oproti vlastně otevřené krajině máme to město, které zadržuje a udržuje teplotu mnohem déle a tím pádem ten efekt toho vedra je mnohem výraznější. To je problém, protože vlastně nějaká zranitelnost vůči extrémním teplotám se zvyšuje, což je takový index, který vlastně poukazuje na to, že určitý skupiny obyvatelstva, hlavně třeba starší lidé nebo děti, jsou víc náchylnější na různé zdravotní problémy. Tady to je nejhorší v Evropě a zhoršuje se to čím dál tím víc. Bohužel, co teda to taky znamená, že za posledních 25 let jsou vlastně vlny veder nejsmrtelnější katastrofami související s počasím. Co to implikuje pro města? Implikuje to, že se snižuje kvalita života obyvatel, snižuje se si tady negativní dopad na zdraví, ale i případně negativní dopad na infrastrukturu. Konkrétně ohroženi jsou například speciálně teda děti a důchodci a starší lidé. Dokonce vlastně vedro má dokumentovaný dopad na produktivitu práce, takže čím je větší vedro, vlastně tím jako je menší produktivita a menší ekonomická produkce. Když se koukneme třeba na ty záplavy, tak to má dokonce i negativní případné škody na infrastruktuře. Co to znamená pro nás jako společnost? A o tom myslím si, že bude se povídat trošičku díl později, ale musíme dělat jak mitigační, tak adaptační akce oproti změně klimatu. Přičemž mitigace je vlastně, že se snažíme zmenšit pravděpodobnost, že změna klimatu se děje, anebo aspoň její rozsah. A zatímco adaptace je v podstatě se snížit ty případné dopady, které změna klimatu bude mít na obyvatelstvo nebo na infrastrukturu. Z toho vyplývá jednoduchá věc, a to je, že městské plánování tady to musí nějakým způsobem reflektovat a měnit v podstatě, jak budeme plánovat města do budoucnosti, aby jsme byli schopní se vlastně na tu změnu klimatu a její dopady adaptovat blíže. Jsou tady nějaké dobré zprávy, nejenom Praha, ale i další města mají už vyvíjejí adaptační strategie. Teď je jenom otázka, jak vlastně tu adaptační strategii dát do nějaké akce, o které se za chviličku víc dozvíme. A co to asi znamená? Mnohem často, že vlastně chceme, nebo by bylo možná záhodné, proměnit města, která jsou vlastně ty, co vidíte nahoře napravo, z těch šedivějších na ty zelenějších. To jsou města, které nejenom, že budou víc udržovat třeba vodu, budou odrážet víc teplo, světlo, takže bude v nich chladněji, ale aspoň teda z mého pohledu to budou i města jako mnohem hezčí a příjemnější, v kterém bude dobrý žít. Otázka je, která pro nás byla jako pro sociální věci, ale je to vlastně něco, o co občani Prahy nebo České republiky nebo Evropské unie vůbec mají zájem, podporují takovou politiku a případně vyplatí se to, je tady nějaká ekonomická hodnota z toho. A na to vám teď chci vlastně poukázat na tři studie, které jsme teď publikovali, kde vlastně se tady těch témat dotýkáme z různých pohledů. V prvním jsme se zaměřovali vlastně, jestli je podpora takzvaných přírodě blízkých opatření v Praze. Naše otázky v rámci toho výzkumu byly, jaké mají vlastně obyvatelé, jak vnímají vlny veder a jak vnímají přírodě blízká opatření v kontextu adaptace na změny klimatu. My jsme se v tom výzkumu zabývali specifickýma opatřeníma, které jsou často užívané, a to jsou ty, které jsou na budovách, například zelené střechy nebo zelené fasády, ale pak i třeba ty, které jsou ve veřejných prostorech, jako jsou stromy, takzvané dešťové zahrady, propustné pásy nebo travnaté pásy. V tomhle výzkumu, co my jsme se snažili zjistit, je vlastně, jaké jsou ekonomické preference pro nějakou změnu politiky, která by vedla ke zvýšení užití přírodě blízkých opatření ve veřejných prostorech a na veřejných budovách v Praze.
Jakou metodu jsme použili? Jsme použili online dotazník a takzvaný výběrový experiment, což je taková metoda environmentální ekonomie, kterou se zabývám, kde vlastně je možný skrz dotazníkovou formou zjistit preference a vlastně zjistit, jak mají občani nebo ty lidi, kteří vám odpovídají na ten dotazník, jaký mají preference pro nějakou změnu a případně jaký mají ochotu platit pro tu změnu. Tento výzkum jsme aplikovali v rámci reprezentativního vzorku pražských obyvatel 500 lidí. Jaký jsou z toho výsledky? Celkově si myslím, že jsou tam vlastně úplně jasná velká podpora přírodě blízkých opatření. Prvně, většina lidí, 82%, vidí vlny veder jako naprosté riziko pro Prahu a zhruba 2/3 obyvatel má negativní zkušenosti s vlnami veder, přičemž zhruba 15% ohrožuje na zdraví. Co mi přišlo jako asi největší výsledek tady z toho výzkumu je, že naprostá většina, 94% lidí má nějaký užitek nebo jsou ochotni nějakou mírou platit za změnu vedoucí k více vlastně zelení v Praze. Ta průměrná hodnota dokonce byla až kolem 1500 korun za rok na domácnost, přičemž ale teda tady musíme zohlednit, že to je průměr na celý ten vzorek, takže tam byly nějaký lidi, kteří by platili víc nebo méně. Co mě ještě přišlo zajímavé, já se zabývám ještě biodiverzitou, že v podstatě jsme tam měli docela výraznou podporu pro nějakou širší druhovou rozmanitost těch opatření. To znamená, si dokážete představit třeba travnatý pás, anebo pás, který je pln bylin, který může podporovat třeba biodiverzitu a opylovače, ale i nějak esteticky vypadá jinak. Taky, co jsme tam našli, že v podstatě lidi mají preferenci víc pro opatření, které se vyskytují ve veřejných prostranstvích, než na veřejných budovách. A v poslední řadě relativně jako, bych řekl, asi intuitivní výsledek, ale který byl dobrý, že jsme tam vlastně jako našli, je, že lidi, kteří mají negativní zkušenosti s vlnami veder, jsou více ochotní platit a víc podporují nějakou změnu k více zelenému městu. Druhý takovej související výzkum se zaměřoval vlastně na nějaký jako širší pohled na adaptační opatření. A to tentokrát víc nejenom na ty přírodě blízká, ale i na nějaké jako další. A taky se tady ten výzkum zaměřoval vlastně nejenom na Prahu, ale i na celou Českou republiku, na města, na větší města, myslím si, že 10 měst, a ještě na celou střední Evropu. Znovu, co jsme se snažili tam zjistit, je, jaké jsou vlastně postoje, nebo jak lidi podporují adaptační opatření ve městech střední Evropy. Metodu, kterou jsme použili, byl zase online dotazník, tentokrát jsme použili jiný onlineový experiment. Měli jsme vlastně reprezentativní vzorek obyvatel na 90 tisíc, u měst na 90 tisíc obyvatel. Z Česka, Polska, Slovenska, Prahy, Maďarska a Prahu jsme tam teda měli jako specificky víc, aby jsme zjistili trošičku, aby jsme mohli porovnávat ještě s nějakým jiným výzkumem. Měli jsme vzorek, který je asi 5000, což je hodně. A může nám to jako v podstatě ty výsledky, které z tohohle máme, jsou jako velice silný a můžeme říct jako něco o jako obyvatelech měst střední Evropy. My jsme se tam zaměřovali na různé typy adaptačních opatření, takže tentokrát nejenom na ty přírodě blízká, jako jsou stromy, zelené střechy a tak dále, ale i na nějaká technická, takže stínítka, pítka, mlžítka, ale i nějaká technologická, takže třeba upozorňování obyvatel skrz vlastně SMS zprávy o případných třeba záplavách nebo nějakých rizikách a nějaké informační kampaně. Jak jsme se vlastně na ty postoje ptali, bylo docela jednoduchý, byla vlastně jako opakovaná otázka, si myslím si, že 30krát, do jaké míry podporujete zavedení takových opatření ve vašem městě, a tam bylo určitý, a měnily se vlastně ty opatření, přičemž třeba tady to bylo o střechách uspůsobených k zachytávání a využívání dešťové vody. A lidi mohli odpovědět, jestli jsou jako spíše proti nebo pro, anebo jestli nevědí. Výsledky. Co se znovu, a přišlo mi jako vlastně zajímavý a dobrý, že nesouvisející výzkum jako měl v podstatě podobný výsledky jako ten první, a to je jako naprosto silný pozitivní vztah k adaptačním opatřením. Vlastně ten vzorek kompletně napříč celou Evropou, obyvatelé měst chtějí víc zelený města. Co víc, je, že je tam nějaké rozlišení, co
zase ty lidi chtějí. A nejvíc, co zase nejvíc podporovali, byly přírodě blízká opatření, což znovu je nějaká triangulace, že vidíme ze dvou různých směrů, že lidi doopravdy jako chtějí hlavně vidět tu přírodu ve městě. A domníváme se, že tady to je hlavně díky nějaké jako multifunkčnosti, protože ty přírodě blízká opatření jsou zaměřeny na více vlastně jakoby funkcí, nejsou to jako jednofunkční opatření. Tak tady samozřejmě příklady jsou, ty už se jmenovala, ale třeba ještě parky. Další, co vlastně náš Zorek nejvíc podporoval, byly opatření s pozitivními environmentálními dopady, takže třeba vlastně opatření, které zachytávají a využívají dešťový vodu k zavlažování zeleně. A v poslední řadě byly hodně podporovány technická opatření, které byly neinvazivní, takže spíš třeba nějaké stínění dětských řešt nebo stínění oken veřejných budov. Dobrý. Relativně nižší podporu jsme viděli pro vlastně technická opatření, které nemají další přínosy. Jedno funkční opatření, to jsou například nepřístupné retenční nádrže nebo vlastně tlačení architektury do vyšších budov, aby poskytovali stíny. A lidi rozhodně neměli rádi jakákoliv restrikce, ať už omezování dodávek vody, elektřiny nebo přístupu do zeleně na nějaký daný periody času. A v poslední řadě, co náš Zorek neměl rád, bylo vlastně nějaké opatření, které by měly jako negativní environmentální dopady, jako třeba využívání pitné vody k zalévání zeleně a kropení ulic. V posledním výzkumu, o kterém vám něco povím, tady jdeme už na nějaké konkrétnější přírodní opatření, a to stromy v ulicích a vlastně to, že oni poskytují nějakou funkci, a to je stínění. Jak všichni určitě dobře znáte, a já musím říct, že hlavně kvůli tady tomu výzkumu jsem vlastně začal chodit po Praze a mnohem víc střídat po ulici jsem chodil ze strany na stranu, abych zjistil, jak se cítím pod stromem a jak se cítím vlastně na normálně na ulici, tak vlastně ty stromy snižují pocitovou teplotu v ulicích dokonce až o 7 až 15 stupňů. Co to znamená, je, že vlastně zlepšují velice kvalitu života a chrání obyvatele před vedrem. Je tam ale jakoby problém, jak vlastně jakoby vyčíslit tady ten benefit, jak tady ten přínos nějak mu jako přidat nějakou hodnotu, aby jsme mohli případně přesvědčovat v rámci rozhodovacích systémů, proč třeba dávat víc stromů do ulic. A jedna z cest, jak tady to udělat, je takzvaná metoda náhradních nákladů, kdy vlastně vypočítáte tu hodnotu toho stínu tak, že vypočítáte, kdybyste to nahradili něčím, co by jakoby bylo co nejlevnější, jak byste poskytli úplně tu stejnou službu, ten stejný stín. Otázka samozřejmě, jak to udělat. A mý kolegyně vlastně napadla úplně jednoduchá, ale dobrá věc je, že v podstatě jednou věcí, jak vy můžete nahradit, aproximovat vlastně tu stínící funkci, je skrz uliční stínidla nebo slunečníky, takový, jako vidíte na obrázku. Jedny jsou takový ty normální slunečníky, ale taky jsem našel nedávno nějaký, který si dělal, myslím si, že v Madridu, že se vlastně celá ta ulice překryje nějakou jako plachtou. Co pak kolegyně Eva udělala, bylo, že v podstatě právě se snažila vyčíslit, jak je drahý vlastně tu stínící službu nahradit skrz těma slunečníkama. Zase si nějaký předpoklady, zjistila si, kolik to zhruba stojí a koukla se na různé periody 20, 30, 40, 50 let a vyčíslila to. A tady tím vlastně odhadla tu jakoby pozitivní hodnotu toho stínu, akorát, že tím, když by ji chtěla nahrazovat. To pak porovnala s tím, kolik by vlastně stálo ty jednotlivé stromy vysadit a pečovat o ně a porovnala to. Takže měla vlastně porovnání těch případných přínosů oproti těm nákladům na to vlastně poskytnout stínění. Co zjistila, že z dlouhodobého pohledu se ta věc vyplatí. Nebo se vyplatí vlastně sázet stromy čistě ze stínícího pohledu. Takže v dlouhodobém horizontu 40 až 50 let se strom vyplatí jako investice pouze a jenom z pohledu stínění. Tady je teda důležitý zdůraznit, že nějaká důležitá péče o stromy, aby tím pádem dlouhodobě žili a poskytovali tu funkci. Tady ten přístup nebere v potaz však další přínosy stromu, jako například estetický význam, podpora biodiverzity. To znamená, že když by se takovéhle další přínosy vzaly v potaz, tak je velice pravděpodobné, že vlastně ta investice do těch stromů je ještě mnohem lepší. V podstatě ten přístup je aplikovatelný do jakýchkoliv jiných měst a
je relativně jednoduchý na aplikaci. Jediné, co by tam bylo asi dobrý zdůraznit, že má nějaký nedostatky, a to je, že nereflektuje nějaké rozdíly v lokalitách, takže ten strom bude mít stejnou pomocí tady té metody, ten strom bude mít stejnou hodnotu na místě, které je na, kde vůbec nikdo nechodí a vlastně neposkytuje nikomu ten stín, ale na, nebo i na místě, kde vlastně tam prochází třeba stovky lidí denně. Tak, a tady bych už jenom shrnul, co si jako asi ode mě, co vám můžu předat, co z našich 3 studií, které byly publikovány v relativně dobrých žurnálech, a takže jako je to opravdu jako validní vědecké poznání, a to je, že fakt jako pražská, česká, středoevropská veřejnost podporuje hodně větší užití adaptačních opatření. Všichni chtějí vlastně zelenější města. Speciálně to jsou přírodě blízká opatření a opatření, která jsou environmentálně šetrná. Ale co mě přišlo taky jako super vidět, že lidi jako celkem vidějí multifunkčnost těch opatření a hodně je podporují. Osobně, protože mě zajímá biodiverzita, tak jako mi přišlo také hodně zajímavý, že je tady potenciální synergie mezi adaptací na změnu klimatu a podpory biodiverzity, což jsou dvě často, to se nám stává z politického pohledu často, že jsou jakoby nesouvisející politické agendy, které často nejsou využívané, že jdou jako najít se nějaká synergie. Tak tady je zrovna docela dost k tomu prostoru. V rámci té první studie tady je fakt jakoby výrazná ekonomická veřejná hodnota, pokud ty města ozeleníme. A nejenom, že to má nějakou ekonomickou hodnotu, ale zlepší to kvalitu veřejného prostoru a také to může mít třeba dopad na psychické zdraví. Vlastně posledních pár let se objevují velice zajímavé studie, které poukazují na to, že vlastně zeleň ve městech snižuje stres a zlepšuje psychické zdraví. Co ale bych chtěl zdůraznit, že záleží, která opatření se implementují a kde, pokud chceme teda samozřejmě zohledňovat nějaké preference obyvatel města. A v poslední řadě jde udělat i takovou věc, jako odhadnout hodnotu stromu a jeho stínu. Co my budeme dělat dál, budeme se snažit tady ty informace, co jsme zjistili vlastně nějakým stylem sdílet s veřejností, úředníky a politiky skrz třeba tiskovou zprávu a nějaké články do novin. Ale já bych hlavně chtěl jako apelovat jako poslední věc na vás, že prostě je potřeba, aby veřejnost tlačila vlastně to, že chtějí ty města doopravdy jiný, protože to vidíme, že doopravdy ta veřejnost jí chce. A tímto bych vám poděkoval. Děkuju moc. Já děkuju Tomášovi za zajímavý příspěvek. Doufám, že to vyústí ve spoustu neméně zajímavých dotazů. A teď už bych předala slovo Magdaléně Macekové, která se ve zmíněné nadaci partnerství věnuje kvalitním veřejným prostorům a zaměřuje se na adaptace měst na klimatickou krizi. A ve svém příspěvku se zaměří na způsoby navrácení přírodních prvků do města, hospodaření s dešťovou vodou, výsadbu stromů a další vegetace. Takže vlastně to, co nám Tomáš představil obecněji, tak teď už si ukážeme na nějakých konkrétnějších příkladech. Takže Magdaleno, předávám slovo. Tak děkuju, hezký večer. A je zajímavé, že my jsme se s Tomášem potkali poprvé tady, přestože oba dva pracujeme na tom též projektu. Tak je to zajímavý. Já vám představím město z pohledu toho, jak se na ně dívám já. Původním vzděláním jsem architektka, jak už bylo řečený. Já vlastně, když se teď pohybuju po městě, tak jednak se teda věnuju těm adaptacím, to znamená přizpůsobování těch měst klimatické změně a tomu třeba tepelnému ostrovu. A vlastně hodně přemýšlím, proč ta města utváříme tak, jak je utváříme. Toto je celkem normální ulice v jednom českém městě, možná někteří z vás poznají. A vlastně z mého pohledu je překvapivé, jak ta ulice není vlídná. Já jsem si dohledala fotku, která je více jak 100 let stará, a můžem sledovat, že to město tehdy fungovalo jinak, že vlastně ty kulisy, které tam zůstaly, byly naplněny jiným typem využití, jiným typem života. Vidíme mnohem víc chodců v té ulici. Ten prostor byl sdílený, byl doplněný sice pár neúplně vzhlednýma, ale stromama.
a fungoval prostě úplně jiným způsobem než dneska. Já nechci poukazovat přímo na tuto konkrétní ulici, ale ten příběh známe z mnohých měst, v kterých se prostě pohybujeme, z Prahy, Brna, kdekoliv jinde. A toto jsou ulice, které vznikají v současnosti. Taky je známe vlastně všichni. Toto jsou bohužel velké části měst, které vznikly za posledních 10, 20, 30 let. A jakoby v ploše toho města zabírají poměrně velké území. A je otázka na nás, jestli jsou to města, jak si je do budoucna představujeme. Jako jsou to města, v kterých takhle chceme žít. Toto, abych se vrátila teda do mého rodného města, Brna, kde vlastně doteď působím, tak Brno se snaží to město na jedné straně vylepšovat, tady zbudovalo krásně rozkvetlý pás kolem tramvaje, ovšem zalívaný trávník pitnou vodou z řadu. A na druhé straně buduje novou nebo obnovenou ulici, kde najednou se to zase nepodařilo. Proč? Je asi dost důležitá otázka. A nechci říkat, že je to jenom otázka velkých měst. Jako problém neúplně příjemného prostředí najdeme běžně na vesnicích, kde prostě je jeden strom na návsi. A když máme dojít na železniční nádraží, třeba kilometr dva, tak je tam jako velmi nevlídno v letních měsících. Toto je současná výstavba, kterou známe jako v mnoha podobách, někdy třeba i trošku vlídnějších a příjemnějších, ale jakoby tímto způsobem naše města rostou. Tak mě to pořád jako vrtá hlavou, proč se to děje a co s tím můžeme dělat. Tepelný ostrov, to znamená jev, kdy se města přehřívají vůči svému okolí, už Tomáš zmínil, je dobrý nad tím přemýšlet jako do důsledku. Ona, tady ten termosnímek ukazuje, že se ten povrch rozpaluje na necelých 40 stupňů, on může vystoupat i na 50, výjimečně i na 60. Je dobré si uvědomit, že tady ta povrchová teplota, to znamená teplota povrchu té dlažby, je shodná s tím, nakolik si topíme v zimě topení. Prostě 40 na 60 je prostě běžná teplota ústředního topení, kterým vytápíme naše domy. A to je jako zároveň ta teplota, v které se pohybujeme v tom létě. To znamená, že opravdu chodíme vlastně po rozpáleném radiátoru. A má to ten důsledek na ten každodenní život každého z nás, jak bylo zmíněný v produktivitě pracovní, v tom, že mnohý lidi uzavírá, jakoby neumožňuje sociální kontakty, ty lidi jsou skutečně dlouhé období zavření doma s velkým rizikem, pokud ty domovy opouští. A je samozřejmě velká otázka, co s tím můžeme dělat, jak ta města můžeme chladit v případě, že se přehřívají a do budoucna víme, že se budou přehřívat ještě víc. Samozřejmě vnitřní prostory jsme schopni chladit klimatizací, ale je to řešení pouze pro vnitřní prostory a má dva úplně zásadní negativní efekty. A to ten, že to teplo, které nám jako přebývá v těch vnitřních prostorech, ta klimatizace pošle ven do těch venkovních prostorů, takže je zase o to víc ohřeje. A k tomu potřebuje velké množství energie, která u nás prostě pochází téměř výhradně z fosilních paliv. Takže zhoršuje vlastně klimatizace razantním způsobem v současnosti, zhoršuje klimatickou změnu. Takže se pojďme bavit o tom, co města můžou dělat pro to, aby mohla do budoucnosti líp fungovat. Úplně zásadní je pochopení toho, že v tom městě zásadním médiem prochlazení je voda. Všichni to intuitivně víme, všichni víme, že nejpříjemnější je v létě odjet prostě k vodě, mimo město.
je velmi zajímavé zjistit, proč se to vlastně děje. Ta voda má zcela výjimečné fyzikální vlastnosti v tom, že ukládá obrovské množství tepelné energie. A v případě, že se ta voda odpařuje, tak do toho odparu, do té změny skupenství je schopná uložit jako úplně enormní množství tepla, aniž by se vlastně někde zvýšila teplota. Je to teplo, které ukládá do té změny skupenství. To je věc, která možná není až tak úplně známá. Vlastně taky voda je jedna z mála látek, kterou známe ve všech třech skupenstvích. A prostě ten odpar vody je to, co u zemi chladí. Mimo toho stínícího efektu, o kterém již mluvil Tomáš Baďura. Je zajímavé vědět, kolik se... vlastně s čím můžeme v tom území počítat. Já jsem tady uvedla jihomoravské množství vody. Samozřejmě se to lokálně poměrně dost liší. Na Jižní Moravě naprší za rok zhruba 500 litrů na metr čtvereční, 500 milimetrů srážek. Když vidíme ty předpovědi, tak tam se to většinou udává v milimetrech. Když prší normální, jakoby solidní běžný déšť, tak se dostáváme zhruba na 10 milimetrů srážek. Ale v současnosti se děje to, že mnohem víc a častěji dochází k velkým extrémním dešťům, které se pohybují třeba kolem 70 milimetrů. Co se s tou vodou děje? V běžném přírodním prostředí většina z ní zasákne. Víc jak polovina zasakuje do podloží. A pouze 10% té vody odchází vodními toky. Zbytek je vypařován, ať už bezprostředně nebo v nějakém dlouhodobějším období. Ve městě je ovšem tady ta bilance výrazně jiná. Tam víc jak polovina té vody odteče. Prostě tím, že jsou ty povrchy zpevněné, tak ta voda začne odtékat. A naopak zasakuje minimum, zasakuje méně než 10%, tím pádem není doplňovaná podzemní voda a je to dlouhodobě velký problém. Vodní režim to město narušuje dost výrazným způsobem, tím, jak je přehráté a stoupá horký vzduch, tak dochází k velmi výraznému zvýšení množství bouřek. Je to pozorované dlouhodobě. A je zajímavé, že nad tím městem spadne zhruba podobné množství srážek jako v okolí, ale spadne to formou bouřek, přívalových srážek nejčastěji. Tady máme měření z otevřené zahrady na Údolní na svahu Špilberka v Brně, kde je řada prostě měřících bodů na různé věci. Meteorologická stanice ukazuje zajímavou věc, že v posledních letech dochází k tomu, že vždycky jeden měsíc v roce je výrazně deštivější než ostatní. Dřív většina deště padala na podzim a v zimě formou sněhu, který pomalu zasakoval. Teď mnohem častěji ty deštivější měsíce jsou letní. A během toho jednoho měsíce spadne třeba čtvrtina ročního úhrnu srážek. Takže to má velký dopad na to, že ta kanalizace městská je prostě přetížená nezvyklým způsobem. Druhá část toho chlazení je důležitá v tom, že ten odpar neprobíhá pouze z povrchů, ať už přímo bezprostředně po tom dešti nebo z vodních ploch. Ale k tomu odparu zásadním způsobem přispívají zelené rostliny, které tu vodu takzvaně transpirují. To znamená, že aktivně odpařují. Oni to dělají proto, aby chladili sami sebe, ale důsledek je i ten, že chladí své okolí. Takže když se podíváme na termosnímek města, tak vidíme červeně ty zpevněné zastavěné území, ale jasně vidíme prokreslenou modrou řeku a přírodní plochy v tom městě. Takže to celkem logicky vede k tomu, že jako proč by ta naše města nemohla být přírodnější, zelenější
aby i vlastně ta zastavěné území dokázalo plnit tady ty chladící funkce. Samozřejmě je otázka to, jak to vnímáme. Je krásné, že většina české veřejnosti už si přeje adaptační opatření. Já v praxi se velmi často setkávám s tím, že narážíme na určité mentální bariéry. Prostě dům, který má být porostlý zelení, si pořád představujeme jako ten zarostlý zámek, v kterém budeme 100 let spát jako šipková růženka. A vlastně s tím nepočítáme. Je to něco prapodivného a často to neumíme. My se snažíme v nadaci partnerství hodně spolupracovat s městy, aby dokázali měnit své rozhodovací procesy v tom, že ty strategické dokumenty, které už většina velkých měst má, na to, aby dokázali to uvádět do praxe. Prostě to bohužel zatím si troufnu říct, že pokulhává, protože ten záměr je třeba jasný, ale v praxi během těch povolovacích procesů se do toho dostává řada různých předpisů, vyhlášek, omezení a často dobře míněný projekt v praxi končí neúplně šťastným řešením. Takže tady připravujeme takový manuál pro obce a já jsem se strašně rozvykládala. A doporučujeme 14 základních velkých řešení, které já teď zkusím projet už trochu rychleji. Prvním z nich je zachovat vzrostlé stromy, což někdy je samozřejmostí a často ta veřejnost se za to bije jako velmi výrazně. Ne vždycky je to úplně nejdůležitější, protože obnovovat stromy v místě, kde už nemají perspektivu, je velice důležité. Takže kombinace jako snahy zachovat a odborně rozhodnout o tom, co v daném místě má smysl a budoucnost, je velmi důležitý. Ale často je potřeba hlídat během staveb možnosti, aby ty stromy nebyly ničeny vlastně jako jen tak mimo děk. Druhým řešením je umožnit zasakování vody. Důvody jsem vysvětlovala už předtím. Vytvoření velkých vodních ploch nejlépe s dešťovou vodou je další ze zásadních řešení. A většina měst na našem území vznikala na řekách. To je velmi výjimečné. Střední Evropa je tím zcela charakteristická. A ty řeky často neumíme použít. Toto jsou obnovy, ať už v Mnichově nebo ve švýcarském Báslu, kde najednou ta řeka velmi ožívá. Vidíme to místy i u nás, kdy najednou vzniká velký trend jako koupání v chladné vodě a podobně. Takže ta poptávka je poměrně velká. Další věcí je vybudování velkých parků. Řada jako světoznámých metropolí je skutečně koncipovaná kolem těch parků. A ten první příklad určitě poznáváte, New York. Ten druhý je soudobý velký park v Moskvě, který byl vybudovaný v místě velkolepého hotelu Moskva. Tak je to zajímavé. Ale daří se první příklady už i u nás. To je park Valtrovka pražský a park Rakováček v Rokycanech, který je takový menší, ale velice podařený příklad. Dalším důležitým řešením je pracovat s tím uličním prostorem a vytvářet tam zelené koridory. Zase jeden příklad je ze Sheffieldu, který je hodně velkorysý, ale ten druhý příklad je tady z Prahy, z nábřeží. Jako není těch příkladů bohužel moc, ale je jasně vidět, jak ta ulice je najednou obyvatelná, že z dopravní tepny se stává jako ulicí, v které se dá pohodlně projít. Ve městě se dají používat plochy, které jsou určeny k nějakému dalšímu developmentu, ale dokud se tam nestaví, tak je možné s nimi pracovat a i v případě nových zastavovacích plánů už je možné sázet ještě předtím, než se začne stavět.
což jako bohužel se zatím vůbec neděje. Nějaký koncept dočasné zeleně u nás vlastně vůbec se nebere v potaz. Město má možnost vytvářet chladicí zóny. Toto je příklad z Vídně, je to v místě čtyřproudé křižovatky, prostě kterou na určitou dobu uzavřeli a vybudovali tam bazén. Je to jako radikální řešení, ta Vídeň na tom staví, jakoby má na to dlouhodobou koncepci, s kterou pracuje, není to jen jakoby věc na efekt. Dalším z řešením je práce s budovama. Ať už veřejnýma budovama nebo soukromýma, jde o to je jednak ozelenit, jednak dostatečně stínit. A velmi důležité je i navazovat na okolní krajinu. V tom zase Praha je podle mě o několik kroků dál než řada jiných českých měst, které si ani neuvědomují, že třeba mají ve svém vlastnictví zemědělskou půdu. Tak Praha je jako fakt krásným příkladem toho, že se vydala jako velmi koncepční obnovou těch zemědělských ploch v okolí v jejich majetku a daří se jí fakt prosazovat velmi důležité věci. Pokud by vás zajímala adaptační opatření, tak se můžete podívat na stránky Adaptera Awards, což je soutěž těch adaptačních opatření, ale ještě zajímavější je ta dlouhodobá databáze, kde můžete dohledat realizované příklady z českých měst. Většinou, nebo všude je uvedený kontakt na toho přihlašovatele, kde se dá doptat na různé bariéry, které provázely tu realizaci a péči dlouhodobou. A pokud by vás bavilo sledovat stromy, tak teďka vzniká aplikace do mobilních telefonů na poznávání stromů, která mimo jiné bude hodnotit právě i ty přínosy z hlediska chlazení toho místa. Takže aplikace Tríček během podzimu už by měla být volně stáhnutelná. Takže je to taková hravá forma, jak zapojit víc lidí do toho, aby si všímali svého přírodního okolí ve městě. Tak děkuji vám za pozornost. Tady můj oblíbený příklad z Brna, že i spára vedle domu může sloužit ke zpříjemnění místa. Těším se na vaše dotazy. Já moc děkuju Magdaléně a nyní už poslední příspěvek, který tady bude mít Kateřina Vídinová, která, jak už jsem řekla, tvoří spolu s Adamem Vlazelem mobilní architektonickou kancelář, která řeší veřejný prostor, zajímá ho jí kvalita života ve městě i mimo něj, udržitelnost a ekologie. A ve svém příspěvku na příkladu německého Freiburgu ukáže způsoby právě zavádění těch nejrůznějších mitigačních a adaptačních opatření na klimatickou změnu. A také se podíváme na nějaké příklady z Prahy. Takže prosím, Kateřino. Děkuji. Já se teda omlouvám, já nemám takhle sofistikovanou prezentaci jako moji kolegové. Já jsem vám přinesla ukázat fotky z výletu, ale vlastně z výletu do naprosto výjimečného města z hlediska těch adaptačních a mitigačních opatření. Je to město Freiburg, německé město Freiburg. Já bych nejdřív ráda začala několika čísly vlastně o městech, které řadu lidí často překvapí. Města vlastně pokrývají 2%, pouhá 2% povrchu země, povrchu kontinentu, ale spotřebovávají 75% veškeré energie a vydávají 75% emisí. Takže je nabíledni, že vlastně města jsou největším znečišťovatelem. Zároveň města vždycky byla a musí být hybatelem nějakých změn. A musí být těmi, kdo se vlastně ujmou nějakých změn trendů a podobně. V České republice bohužel jsme hodně pozadu oproti třeba zemím západní Evropy, i když, jak jste mohli vidět na předešlých prezentacích, už to není tak strašné, už se něco začíná.
Nicméně Freiburg, když vám budu ukazovat příklad Freiburgu, tak to je město, které takhle idylické, město, které má asi 250 tisíc obyvatel pouze, takže třeba s Prahou se srovnávat úplně nedá, ale pořád je to jakoby velké město, univerzitní město a je významné tím, že z hlediska těch klimatických adaptačních opatření, že již od 70. let vlastně vede celosvětově ve všech v těchto oblastech. Freiburgu jsou připisována vše možná prvenství, jako první postavený pasivní dům, první zelený starosta a tak dále. První energeticky aktivní dům, myslím, a první energeticky pasivní čtvrť. Takže historie toho města je taková, je to tisícileté město a historie je taková, že toho ekologického hnutí, že v 70. letech se tam strhla veliká vlna odporu proti připravovanému zbudování jaderné elektrárny, která měla zásobovat toto město a mnoho dalších sídel v okolí. A vlastně tím občanským sdružením nebo tím aktivním občanům se podařilo tento spor vyhrát a vlastně z nich se potom rekrutovali budoucí politici. Takže vlastně zelená strana zelených v tom městě je vlastně od těch 80. let pořád uvedení. A od nějakého roku 2000 je tam stále starosta zelený. Takže to směřování města je díky tomu jasné. My jsme se tam teda jeli podívat s kamarádkou, když jsme vystoupili ráno z autobusu, tak jsme viděli tohle, to jsme se lekli. Ale hned tak jsme se začali procházet, tak jsme viděli, že nejenom ta nově zbudované čtvrtě, ale i to úplně nejhistoričtější centrum je plné adaptačních opatření a že se v tom městě strašně příjemně žije. Všude byla přítomná voda, všude byla přítomná zeleň. Skoro nebylo vidět auta, přestože to všední pracovní den, kde jakoby všichni chodili do kanceláří. Byla to vlastně taková ta obchodní kancelářská čtvrť. Samozřejmě velmi důležitá ve Freiburgu je cyklistická doprava, pěší doprava, ty obě na prvním místě a potom hromadná doprava. Většina lidí se dopravuje tímto způsobem. Jak vidíte, že na některých těch hlavních třídách ta auta nemají prostor vůbec, ani žádné zásobování a podobně. Tady například, jako jsou ti lidi opravdu naučení bez těch aut vydržet a žít, je to pro ně standard, je to pro ně norma, tak tady jako pár parkovacích míst pro auta a ani nejsou zaplněná a vedle toho parkovací dům na kola, který byl úplně plný. Naše první návštěva byla v náradnici, kde jsme se sešli tam je teda stará radnice v centru a pak je taková novější radnice, ještě jako druhá část, která pojme víc zaměstnanců, myslím nějak necelé 2000. Sešli jsme se s paní, která nás potom v tom Freiburgu provázela a první naše překvapení bylo teda kromě toho, že ta radnice byla celá energeticky jakoby neutrální, celá obalená do solárních panelů, tak vedle sebe zase měla parkoviště, které mělo pouhých 100 parkovacích míst na těch necelých 2000 zaměstnanců. A to parkoviště bylo poloprázdné a byl to vlastně pracovní den. A my jsme se ptali, jak je to možné. A vlastně oni říkali, že ti zaměstnanci nemají zakázáno jezdit do práce autem, ale že opravdu už je ta společnost v tom přemýšlení tak posunutá, že to nikoho ani nenapadne a že opravdu vědí, že můžou, jako parkovací místo k dispozici tam mají, ale opravdu do té práce jezdí autem jenom ten, kdo má nemocnou babičku, kterou ráno někam vozí, nebo nějaké miminko, nebo prostě někdo, kdo to nezbytně nutně potřebuje. A kdo se nějakým způsobem může dostat na kole nebo MHD do toho Freiburgu, tak prostě tak jede. No. Tady jsou nějaké pár záběrů ještě z toho vnitřního města, které jakoby žije. Vlastně ono, když to město se takhle adaptuje na tu klimatickou změnu, tak vlastně poskytne i prostor pro život. A vlastně v těchto městech je úžasné pozorovat,
že ten život, který jehož většina u nás se skrývá za dveřmi vlastního bytu a je to hrozně individualistické a takové egocentrické, tak vlastně v těch městech, která jsou příjemná, tak vyhřezne ven a ta nějaká pospolitost a soudržnost jsou tam jako podporovány a najednou je vidět, že to jakoby ten komunitní život téměř každému vyhovuje a všichni jsou strašně spokojení. Já vám ale chci povědět tady o těchto těch čtvrtích, které jsou okolo, to je vlastně mapa Freiburgu a tady o dvou čtvrtích nebo o třech, které jsou nově zbudované v posledních 20 letech a jsou vlastně z hlediska těch opatření na klimatickou kvůli klimatické změně jsou neuvěřitelné, ale právě bych vám na tom chtěla ilustrovat to, že vlastně nejen ty technologické věci, o kterých tady byla předtím řeč a různé jako přebudovávání parterů a tak je vlastně cestou, nebo je to samozřejmě cesta, nechci říct, že je to slepá cesta, ale jakoby je to jenom součást, jakoby součást celku, který může vést k úspěchu, protože nejdůležitější, co jsme tam jako vypozorovali, je opravdu změna toho přemýšlení těch lidí. Nejen k nějaké té pospolitosti a k komunitnímu životu, ale hlavně k nějaké skromnosti. Budu vám teď povídat o těchto dvou čtvrtích. Jedna z nich se jmenuje Rieselfeld a jedna Vauban. Ten Rieselfeld je vybudovaný na přelomu tisíciletí, je vlastně trochu starší než ten Vauban a je pro něj charakteristické, že už tam se snažili jakoby téměř nevpustit automobily, že vlastně to celé plánování té čtvrti vznikalo participativně. Všechno se to ještě jakoby znásobilo tady v tom Vaubanu. Dietenbach je další čtvrť, ona je takhle nějak větší tady, která teprve teďkon vzniká, ta už je taky dlouho plánovaná, ale je vlastně na pozemcích mnoha soukromníků, protože tam byly nějaké malé zahrádky dřív a vlastně to Německo už je tak daleko, nebo ten Freiburg už je tak daleko, že se rozhodli ani jakoby v tomhle případě už ty pozemky nevyvlastňovat, ale že se je snaží odkoupit, takže už to trvá přes 10 let a oni opravdu vyjednávají s každým jednotlivcem a odkupují za docela velké peníze ty pozemky, aby tam mohli vybudovat takovouhle spravedlivou a ekologickou další čtvrť. Vauban, já vám nejdřív ukážu jakoby plány obou těch čtvrtí a potom postupně fotky, které mám možná trochu promíchané, protože jsme chodili, protože jsme navštívili obě ty čtvrtě víckrát a já už nevím, některé obrázky kam patří, ale ono je to skoro jedno, protože to bylo obojí skvělé a ty principy tam byly podobné. Nicméně ten Vauban je čtvrť, která vznikla na půdorysu nebo mezi budovami starých kasáren. Jsou to budovy, které tam byly postaveny. Jsou to kasárna ze 17. století, ještě z dob, kdy Freiburg byl francouzský. Ale je tam spoustu budov, těch baráků, které jsou z roku 1936 a až do roku 1992 sloužily jako kasárna. Pak se to vlastně vystěhovalo, teď bylo to prázdné, takže už vlastně, ale tam v tom Freiburgu bylo to ekologické hnutí, tak se tam nastěhovalo spoustu lidí, vlastně skvoterů, anarchistů, kteří postupně, nejdřív tam vznikla nějaká silná kulturní scéna, pak se tam utvořila velmi silná komunita a postupně tam jakoby začali nějakými, pak to jakoby slegalizovali a začali tam jakoby postupně navrhovat společně s radnicí tu novou čtvrť. A tohle to je Rieselfeld, ten vznikal o něco dříve a na něm je unikátní to, že vlastně je vedle velmi hodnotného přírodního, prostě jsou tam nějaké mokřady, kde žije spoustu chráněných ptáků a je to pod Naturou 2000. A vlastně tohle tu čtvrť, která tady nebyla, bylo to vlastně součástí té přírody, ale pořád jakoby, jako rozvojové území toho města,
tak se rozhodli vybudovat čtvrť, která bude zasakovat vodu, tak, aby vlastně v těchto těch mokřadech neubyla voda. A dosáhli toho neuvěřitelným způsobem. Já to mám tady někde napsaný. Se to teď nepamatuju, že snad ze 70%, myslím, nebo z 80%, je celá ta čtvrť propustná, její povrch. Jo, což je úplně neuvěřitelný, protože z hlediska jako toho, aby neklesala ta podzemní voda. Což je neuvěřitelný, když si představíte třeba naše město, tak tady u nás jsou jenom pár zelených plácků, občas nějaký park, ale jinak je to všechno zabetonované, zaasfaltované, nepropustné. Takže to tady nám architekt představoval, ten, co byl tvůrce toho územního plánu, toho Riesenfeldu. No a tady už jsme v té čtvrti. Vlastně tahle ta čtvrť je z takových jako postavená z takových jakoby činžáčků, které jsou takové 3 až 5 patrové a vlastně téměř tam neuvidíte auto a všude v každém tom domě je nějaká komunita, která ten dům buď vybudovala sama, anebo se utvořila pro bydlení jakoby v tom domě, který pro ně třeba vybudovalo jakoby město, ale nebo nějaký i developer, ale městem je to zajištěné tak, aby tam jakoby nebyly žádné vysoké nájmy, aby všichni měli zajištěný tam dlouhodobě ten byt. Nejčastější forma vlastnictví těch bytů nebo forma jakoby bydlení jsou ty Baugruppen, což já nevím, jestli to znáte, a to u nás vůbec není. Teď se o to pokouší pár jakoby skupin tady nějaký takový dům postavit, ale ještě se to nepovedlo a to je vlastně skupina nejběžnější je, že se dá dohromady skupina několika rodin, které mají třeba stejně staré děti nebo jsou nějaký přátelé, řekněme 10 rodin. V Německu je to hodně rozšířené, takže to normálně jsou na to webové stránky, inzeráty, dávají se dohromady podle svých jakoby koníčků nebo prostě zájmu. No a společně vloží peníze, které by normálně dali za koupi jednoho bytu a postaví si společně dům. Ten dům si od začátku navrhnou spolu s architektem tak, jak by se jim to líbil. Většinou je tam hodně společných prostor, třeba společná kuchyně, celé přízemí bývá společné. A zahrada samozřejmě. Dalším typem, druhým nejčastějším jsou tam družstva, ale družstva ne v tom smyslu, slova smyslu, jak je známe my, ale družstva jako opravdu družstva. Já nevím, jestli víte, jak to funguje, ale vlastně funguje na tom, že tam jako člověk, když do toho družstva přijde, tak tam nevkládá žádné peníze. U nás je vlastně to družstvo jenom jinou formou osobního vlastnictví a tam to tak není. Tam opravdu vlastníkem toho domu je to družstvo a ty lidi jsou jenom jakoby družstevníky, takže když přichází, tak nemusí žádné peníze vkládat a když odchází, tak tam zase jakoby žádné nedostane a vlastně ten dům jakoby generuje ty peníze dohromady a často na začátku do toho přispívá to město. No, tady vlastně všudy přítomná tramvaj, velmi pohodlná. Hrozně důležité třeba u vzniku téhle čtvrti a i u té druhé čtvrtě bylo, že vlastně oni pracují s těmi lidmi skoro víc než vlastně s tou architekturou, kterou nechávají dost jakoby na nich, nebo mají nějaký územní plán, ale potom už do toho tolik nemluví, ale spíš s těmi lidmi z hlediska toho, aby se jim tam jakoby dobře žilo, aby se tam dobře zabydleli, když se ta čtvrť stavěla, tak oni tam jako první, co tam udělali, že tam zavedli tramvaj a ta tramvaj tam jezdila, aniž by někoho vozila. Druhý, co tam udělali, že tam udělali několik obchodů, které dotovalo město. Nikdo tam nic nekupoval, ale vlastně platilo je město, bylo tam drogérie, prostě všechny takové ty sámoška, všechny ty základní obchody v tom parteru. A pak tam založili sociální úřad se sociální pracovnicí, pak byly 2, 3 ty sociální pracovnice a školu samozřejmě. A opravdu ty první rodiny, které se tam nastěhovaly, já myslím, že se to stavilo od roku 98, že v roce 2001 se tam nastěhovala první rodina, takže ta se nastěhovala na staveniště, když si to představíte. A teď oni jim tam vytvořili touhletou sítí těch služeb takový prostředí, že oni neměli vůbec potřebu jakoby jezdit do centra za zábavou nebo do školy prostě nakupovat a tak, ani neměli potřebu si pořídit to auto. A vlastně postupně se tam ta čtvrť takhle zaplnila spokojenými lidmi, kteří k tomu místu mají
vztah. Jako všudy přítomné jsou tam samozřejmě tyhle adaptační opatření, o kterých tu byla řeč, různé průlehy, prostě místa, která zadržují vodu, spoustu zeleně. Ta architektura je rozličná, ale většinou je taková jakoby skromná. My jsme byli v nějakých těch bytech a jsou dost jakoby malé. Hodně často jsou tam ty komunitní zahrádky. To vlastně čemu u nás, co je u nás takový jako něco speciálního, tak tam je to vlastně v každém vnitrobloku. A tohle zase, vlastně je tam taková síť, já se nechci už proklikávat zpátky do toho plánku, ale je tam síť ulic, kam auta můžou, a ta je takhle jakoby napříč, ta je poměrně řídká, a pak všechny ty ulice nebo ty cesty kolmé na ní, tak jsou jenom pro pěší nebo pro cyklisty. Takže takhle prostě vypadá ta ulice. Takže vy tam vlastně tím autem jakoby přijet můžete, něco si naložit můžete, ale všechna ta auta jsou deponovaná, pokud je někdo má v tom sběrném parkovišti, kde vlastně ten poplatek za rok je poměrně vysoký a dobře tam funguje, takže to je nějaká taky samozřejmě finanční motivace, a dobře tam funguje ten car sharing. Mají tam prostě několik aut, které si půjčují. No. Teď už asi postupně se dostávám do té čtvrti Bobán, nebo ještě ne. To jsou prostě ty vnitrobloky. Tohle byl zrovna nějaký domov důchodců. Jo, tak já to rychle projedu. Už je, pardon. No a ta čtvrť Vauban, ta je ještě jakoby dál. Tam prostě lidi v podstatě nemají auta. Tady jsem dala fotografie kostela jenom prostě proto, abyste viděli, že jakoby zase mají cit pro to, že tam má být nějaká jakoby sakrální nebo důležitá architektura výrazná, že vlastně tam nemusí být jenom ty malé skromné dřevěné domky. Ale je to prostě výjimečná věc a je to jakoby poznat. No tady prostě takhle se tam žije. Tak já už to rychle projedu. Jo, tohle jenom ještě musím říct, to je zajímavost docela. To je vlastně v celé té čtvrti Vauban kompletně, která má 6 000 obyvatel. Riesenfeld má 15, tahle je menší. Tak je jenom jeden supermarket a jinak všechny obchody jsou v parterech domů na těch hlavních třídách. A tohle to stojíme na střeše toho supermarketu. Tak oni se prostě strašně snažili ho nějak zaintegrovat do té výstavby. Takže tady je vlastně ten dvůr, pořád je, dokonce i s nějakou skladbou, že je možné, aby tam byly nějaké keře a menší stromy. Ale je vlastně jenom o patro zvýšený ten dvůr a pod ním je ten jediný supermarket, do kterého teda se chodí pěšky, ne autem. Jo. Tak. Jdu na druhou stranu. Že jo? No, to nevím, co se stalo. Tohle byl dům té průvodkyně, která nás tam provázela, tak jsme měli možnost vidět to propojení s tou přírodou a vlastně tu skromnost. Takhle vlastně ta jedna jednotka, jeden ten dům, že je tam čtyřčlenná rodina, vždycky ona měla čtyřčlennou rodinu, takhle to vypadá z druhé strany. Celá střecha pokrytá solárním panelem a je to, tahle ta je čtvrť, která je jakoby na západní straně toho Vaubanu a je v ní asi 60 těch domů a je to první na světě jakoby energeticky pozitivní čtvrť, která vlastně více energie vyrábí, než spotřebuje. Takže vlastně odevzdávají energii do... prostě vydělávají tím ještě peníze. No, tady to jsou ty staré baráky, které jsou zrekonstruované na různé sociální centra. Tohle je hrozně zajímavá věc. Tady vlastně jste viděli dětské hřiště a na téhle fotce jsou vidět takovéhle karavany. To je vlastně úplně v srdci té čtvrti, jakoby náměstí s hřištěm, kde si hrálo spoustu dětí a potom takovéhle karavany.
kde bylo spoustu jako odredovaných lidí, hrála tam hudba, kouřili se tam jointy a my jsme vlastně říkali ty průvodkyně, jak je to možný, že to takhle hned vedle sebe. A ona říkala, že to právě udělali schválně. Ona říkala, tady jsme si navrhli prostě zónu, kde můžou zaparkovat lidi, kteří nemají domov a kteří takhle se rozhodli žít. A teď s náma v té skupině byli nějaký starostové jako z Česka, kteří se tam měli podívat taky. A ty úplně říkali, jak je to možný. No a ona jim na to odpověděla, where do you think that creativity comes from? Not from your living room. Jakože prostě odkud si myslíte, že pochází kreativita, ne z vašeho obýváku, z těchto těch míst. Takže to přemýšlení, a to byla paní ve středních letech v kostýmku, jo, takže to jako přemýšlení té společnosti je už úplně někde jinde. Tady vidíte to propojení těchto těch dvou světů. Tady ta naše paní průvodkyně. A tady už jenom prostě zase zpátky jsme v centru. A Schwarzwaldský dort na rozloučenou. A tak to byl Freiburg. A ten vlastně svojí rozlohou připomíná pražská rozvojová území. Třeba ten Riesenfeld je úplně stejně velký jako Praha Bubnizátory, ku příkladu. Což by mohla být jako obrovská příležitost k tomu vybudovat něco podobného, protože na to má jakoby město legislativní možnosti. Ale bohužel se to neděje. Tohle je věc, která bude v bubnech vznikat a vlastně žádná jakoby ani měkká, ani tvrdá adaptační mitigační opatření tam vidět nelze. Dokonce i dvory jsou prostavěné důrch, rostlý terén úplně zmizel, zbyl tam jenom nějaký klínek zeleně podél vyvýšené železnice. Jsou tady všude ty kapacity, které taky dodávají tomu pohodlí, toho města, tak ty jsou tady jako úplně přemrštěné, jsou tady vlastně všude věžáky, vysoké domy, mnohem vyšší než na přilehlé Letné nebo Holešovicích. Nějaké práce s dešťovou vodou vůbec, možná tady z těch střech okolí toho parku teď nějak řeší, jsem slyšela z nějaký besedě na IPRu, že tam bude se svádět voda do toho parku z těchto střech, to je tak možná jediná věc. No, takže to je takový otazník nakonec. No, děkuju. Já také děkuju a teď už je příležitost a prostor pro vaše dotazy. Takže se kdokoliv nebojte ptát na cokoliv, kteréhokoliv z našich hostů. Dostanete mikrofon, když budete mít nějaký dotaz, takže toho využijte, že tady máte takové odbornice a odborníky na tohle téma, které bude asi pořád aktuálnější. Tak pokud zrovna ještě si rozmýšlíte nějaký dotaz, tak já teda vznesu dotaz na Kateřinu, když už jsme teda, to máme takhle čerstvě v hlavě. Mě by jenom zajímalo, ten Freiburg, který se teď ukazovala, tak to působí vlastně až jako neuvěřitelně utopicky, že to je vlastně úplně jako dokonalý z toho ekologického a společenského hlediska, což se mi zdá, že ve skutečnosti jako samozřejmě nikdy nemůže být takhle stoprocentní. Tak by mě zajímalo, jestli vám vyprávěli třeba o nějakých jako problémech, nebo oni taky musí určitě řešit, že se tam něco jako nedaří, ať už z toho ekologického hlediska, nebo co se týče nějaké komunikace s lidmi, určitě tam také řeší nějaké problémy. Tak a předpokládám, že jste se jich na to taky ptali. Tak objevily se tam třeba i nějaká negativa nebo nějaké problematické body? No, já si myslím, že tam je několik jakoby věcí. Jo. Zaprvé já jsem tam byla kraťoučce, je tady v náhodou v publiku kamarádka vědka, která tam studovala, tak nám to třeba pak může říct ona. Ale z mého pohledu prostě tam určitě tam k nějakým jako neschodám dochází, ale jako ta paní byla, že jo, velvyslankyní tohle přístupu, takže možná nám to tolik jako neříkala, ale každopádně tam jsou dvě věci. Jednak se tam podle mě z Německa stahují lidi s takovýmhle smýšlením a proto prostě to tam nějakým způsobem funguje. A taky vlastně tam všechno vzniká participativně, ale úplně všechno. Tam třeba jakoby regenerovali jedno sídliště ze 60. let, takových asi 8 paneláčků, jako máme u nás, řekněme nějakých 6-patrových, a to dělali někdy
na přelomu tisíciletí a vlastně celý se to udělalo tak, že se ty lidi jako vyšli z těch svých domů, začali se setkávat, ty domy jakoby opravili tak, aby byly pasivní a pak oni se dokonce ty lidi, prostě podle jejich, v jejich režii, a pak oni se ty lidi dokonce dohodli, že se přeskupějí tak, aby kámoši a lidi, kteří jsou si sympatický, bydleli spolu v těch domech a oni se jako vyměnili si ty byty. Jo. Takže oni tam prostě tuhletu participaci jedou úplně, je to pro ně nejdůležitější ze všeho, ta péče o ty lidi. Jo, takže vlastně se tomu furt kontinuálně jakoby předchází, aby tam docházelo k nějakým těmhle těm jakoby problematickým momentům, no. To mě na to přišlo úžasný, to třeba ještě u nás se o tom ani nemluví, o tom aspektu. No. Ale asi je důležitý říct, že vlastně i v rámci Německa, které teda obecně dál než třeba Česko v těchto věcech, je to přece jenom asi taky jako výjimka. Jo, asi... To samozřejmě. Jo. A samozřejmě ta výzva na vás nebyla tady jenom klást dotazy, ale samozřejmě pokud máte nějaký jako komentář nebo poznámku nebo třeba vlastní zkušenost z toho Freiburgu, kterou byste nám chtěli říct, tak za ní budeme určitě vděční. A samozřejmě je to také výzva k dalším hostům. Pokud máte dotazy sami na sebe, tak taky neváhejte. Ale já teda poprosím. Já teda využiju tohohle momentu, abych řekla dva komentáře. Jednak teda k tomu Freiburgu, já už jsem tam byla poměrně dávno, takže nemůžu úplně hodnotit tyhle ty novější plány, ale a taky to není, nejsem architekt, ale myslím si, že částečně to taky souvisí s tím, že je to město, který má obrovský potenciál samo o sobě z hlediska provázání přírody a toho města jako takového, protože v podstatě leží v místě, kde to město jakoby prostupuje až, nebo naopak ty kopce, které jsou nad ním, tak prostupují až v podstatě úplně do centra města a vytvářejí tam samovolně takovou jako krásnou zelenou kulisu, minimálně v tom centru historickém. Takže myslím, že je to takový i motivační, že tam je vlastně krásný okolí a nějak se to tam jako samo nabízí, aby no je tam voda, je tam taky řeka, která je poměrně divoká, ale samozřejmě to všechno se dá využít a nedá, a ne, nebo nemusí. Myslím, že v tomhletom směru mě vlastně teď připomnělo nějakou atmosférou naše město, teda Freiburg mi připomnělo město Liberec, který vlastně myslím, že má v doznačné míry taky velký potenciál, který teda bohužel se zatím radním nebo obecně prostě celému městu nepodařilo až tak moc využít, tak to je třeba výzva. A jinak jsem chtěla říct z poznámek k těm přednáškám. Já předpokládám, že teda to víte, ale že si myslím, že se nedá úplně srovnávat strom a slunečník. Myslím, že teda samozřejmě tady máte, nebo zaznělo to tady několikrát, jste to tam sám měl na těch obrázkách, ale ta evapotranspirace těch stromů jako dělá zásadní rozdíl oproti tomu slunečníku, takže to ale jako chápu, že prostě v rámci nějakého zjednodušení ve vaší studii to asi bylo potřeba, nebo nevím. Jenom teda to byla taková poznámka na okraji. Já nevím, jestli chcete nějak reagovat. To klidně, děkuju moc krát. Samozřejmě, tam vlastně právě proto jsem zdůrazňoval, že jde jenom vlastně o funkci toho stínu. Jo, kdy ta evapotranspirace, já vím, že ta kolegyně Eva tam i zvažovala vlastně to zkombinovat právě, myslím si, že s těma mlžítkama nebo něco, aby tam vlastně jakoby zkusila jako dát ty dvě funkce dohromady. Samozřejmě, jako chápu, to je to velice jako zjednodušený, ale je to zase, má to nějaký jako tu výhodu, že je to relativně jednoduše použitelný. Tak tamhle vidím dotaz vzadu. Děkuju. Zuzana Smrčková, dobrý den. Já bych měla dotaz a i vlastně asi takový komentář, ale řekněme, že dotaz k vysvětlení a pak možná i k zamyšlení, co se týká Freiburgu. Díky moc za ten příspěvek, hodně mě to zaujalo. Ale říkám si, jakým způsobem, co třeba z toho se dá aplikovat reálně, pro jaká města v České republice a případně co se z toho dá aplikovat a vzít si reálně pro město velikosti a typu a těch funkcí, které má Praha. Protože zejména, co mě tam hodně zaujalo a s akcentem, jako na co se ptám, je otázka řešení parkovacích míst a vůbec vlastně městské mobility.
A tady bych ještě jakoby měla podotázku. U toho Freiburgu víte, jestli takové to, že co bylo dřív, jestli to bylo o tom, že vlastně oni začali omezovat parkovací místa a lidi tím, že byli omezováni v tomto, tak vlastně začali přehodnocovat svůj vztah k tomu, nakolik potřebují mít auta, s tím, že samozřejmě předpokládám, pak by to bylo doprovázeno funkční MHD, anebo jestli to opravdu bylo o tom, že ti lidé, kteří tam byli, byla to nějaká šťastná konstelace, že ani neměli vlastně zájem ta auta mít, takže to vlastně ani žádné omezování nebylo. Proč se ptám, je právě to, že nakolik potom je tahle ta zkušenost třeba přenositelná do jiných měst, eventuálně včetně Prahy nebo jejich částí. Díky. No, v tom Freiburgu je zásadní, že ta změna, ta proměna toho přemýšlení začala už v těch 70. letech a vlastně začala se tam tvořit ta aktivní občanská společnost, začala se tam stahovat lidi tohohle přemýšlení a když si to spočítáme, je to 50 let už, jo, takže ten proces je jakoby dlouhý a ten Vauban, ta poslední čtvrť, o který jsem říkala, že tam téměř nejsou auta, že tam vlastně 70% domů nemá parkovací stání, tak ta vznikla před 10 lety, takže 40 let potom, co se tam vlastně začalo tohleto téma řešit. Ale samozřejmě nějaké finanční motivace tam jsou a vždycky určitě byly, ale ne takový, aby to lidem jakoby znemožňovalo, jo, tu věc dělat. Ale co mě tam třeba jako překvapilo, že jsme se tam bavili různě s lidma a tak, a opravdu vyšlo najevo, že jako u nás se třeba jako už mluví zeleně a tak jako recyklujeme, kelímek hodíme tam a tohle tam, nebo prostě někdo třeba ani už si odepře i někam letět, ale pořád jakoby je to cool, řekněme, mít jako pěknej byt, mít jet na dobrou dovolenou, být prostě mít takovýhle věci, nějaký služby si dopřávat nebo něco, ale opravdu tady v tomhle Freiburgu, co jsem se tam potkala s lidma, tak jako opravdu cool bylo mít malej byt, nejezdit na dovolenou do zahraničí a prostě žít úplně skromně, že to je trend tam prostě už. A to fakt jako, já jsem z toho byla úplně v šoku, já jsem si myslela, že se tam jedeme dívat na solární panely a na tepelný čerpadla, na prostě tyhle ty věci, ale vlastně to, co jsme tam viděli, bylo tohle, jo, to bylo úplně nádherný vlastně. Ale samozřejmě jako opravdu znova opakuju, že to je výjimečný i v rámci toho Německa, že tam prostě stahuje určitý typy lidí, ještě speciálně do těchto čtvrtí, že jo, kterými jsme se tam prohlíželi. Takže, a navíc je to univerzitní město, kde je jako několik desítek tisíc studentů, takže to taky ovlivňuje jakoby tu atmosféru celého toho města. No. No, ještě ta část té otázky, která vlastně byla o tom, co z toho je jako aplikovatelný právě třeba v nějakých českých městech, tak to je možná vlastně i na Magdalénu, to se nemusíme bavit jenom konkrétně o tom Freiburgu, ale je to vlastně dost o tom, o čem byl i ten váš příspěvek. No určitě je potřeba zmínit, že české normy zatím nejsou úplně přizpůsobené tomu, že by bylo možné snižovat počty parkovacích míst, což dost razantně určuje typ zástavby, která prostě vzniká v kombinaci s developerskými tlakama. Jako jeden z pozitivních příkladů, který teďka vzniká, je čtvrť, která je nazvaná Chytré Líchy. Můžete si to najít prostě na internetu chytrelichy.cz. Je to celá čtvrť, která vzniká jako součást asi městy se, jestli se nepletu, Židlochovice, což je vlastně předpolí Brna. A je to experimentální čtvrť, právě se na tom podílí Centrum pasivního domu. Vzniká to jakoby poměrně sofistikovaný experiment, do kterého je zapojený řada sociologů a různých dalších. Takže to řešení není jenom technické, jakoby jak snížit energie a jak hospodařit s dešťovou vodou, ale jak skutečně vytvořit čtvrť, aby fungovala. Přestože ty podmínky jsou takové, aby vznikla fakt jakoby klasická satelitní čtvrť. Takže třeba hledání toho, jak je možné nahradit běžnou automobilovou dopravou
nějakými jinými způsoby, jak nakombinovat sdílená auta tak, aby mohla skutečně být rentabilní pro to území. A vlastně jak najít i obyvatele této budoucí čtvrti je teďka jako velká otázka. Můžete to sledovat? V tuto chvíli je to ve fázi, kdy bylo poměrně dlouho vytvářený poctivý zadání, bylo to vysoutěženo a je otázka, kdy se to podaří realizovat a hlavně, kdo tam bude bydlet. Je to jako já shodou okolností jsem v jako znám se s několika lidmi, kteří v tom týmu jsou, ať už právě s těmi sociology nebo architekty. Takže je to zajímavé, jestli se to podaří, jestli jako je to reálné, aby to v našich podmínkách vzniklo. Vy to asi chcete doplnit. A jen bych se chtěla zeptat, čí to je práce? Jakože je to práce, nebo odkud přišel ten impuls k tomu něco takového, co je prezentováno jako první udržitelná čtvrť včera, což mi přijde cool, tak je to jako, je zatím nějaká osvícená radnice, kombinace ano, městské Ano, přesně, části? Je zatím osvícená radnice, která věděla, že tam bude mít velkou rozvojovou plochu a řekli si, že to nechtějí udělat úplně obvyklým způsobem a domluvili se s Centrem pasivního domu a na základě nějakých grantů se jim podařilo jakoby sestavit to první zadání. A další ještě, co mě napadá, tak město Brno se snaží vytvořit čtvrť v areálu staré fabriky, která se jmenuje Špitálka. A tam je taky velká snaha o to, aby to bylo co nejudržitelnější, řekněme. Myslím, že ten trend je dost technologicky zaměřený. Myslím, že jako snaha o to, o tu sociální rovinu se tam ještě nedaří. A je zajímavé, že ten projekt je jakoby zadávaný magistrátem a je otázka, jak moc ten magistrát si troufne být ambiciózní. Protože já shodou okolností taky jsem se nachomitla u nějakých debat těch odborníků, ať už sociologů nebo těch technologičtěji zaměřených odborníků. A je otázka, co si město troufne, jako jestli se jim to fakt podaří udělat třeba s nulovou spotřebou energie nebo ne. A jak vlastně celé to území bude fungovat, jestli to bude jenom místo pro nějaké trendy cool mladé lidi, nebo se tam podaří vytvořit jako kus nějakého diverzifikovaného města, kde budou mít prostor i třeba různé věky a různé sociální statuty těch lidí. Je to otázka. Poslední otázka, jenomže využívám, že to vypadá, že o tom víte fakt hodně. Když zmiňujete odvážnou radnici, tak třeba v kontextu těch parkovacích míst, o kterých jsme se bavili předtím a vlastně toho, že normálně ta města nebo ti developeři asi teda jsou svázaní nějakými normami, v kontextu tohle toho to pak třeba znamená to, že to město nebo ta městská čtvrť konkrétní si prostě řekne, že se na ty normy vykašle a nebo jak je to možné, že prostě mě fakt fascinuje to, že se objeví někdo takhle hodně jako odvážný, kdo je ochotný o toho jít a říkám si, jestli to souvisí fakt i s tím, že prostě některé normy se rozhodnou neaplikovat. Na to si asi netroufnu úplně přesně odpovědět. Určitě je to formou nějakých výjimek, kdy to asi musí být. Myslím si, že i v Německu je to formou toho, že ti obyvatelé, kteří se stěhují, se zavazují na určitý počet těch parkovacích nebo jakoby počítají s tím, ale myslím si, že musí jakoby to nějakým způsobem dokladovat. Ale jak je to přesně legislativně řešené u nás, to si jako netroufnu. A odvážné to je, jakoby bohužel znám i tu druhou stranu věci, že některé zelené radnice v městských částech
pořád mají pocit, že je potřeba naplnit poptávku po nových a nových parkovacích místech, a přestože jinak v mnohým jsou velmi osvícený, tak tady to, že jako tudy cesta asi nepovede k nějakému obyvatelnému městu, to jako se prosazuje velice těžko. Protože jako hold ti lidé, kteří požadují parkovací místa, jsou pořád hrozně slyšet. Jsi chtěla něco dodat? Já jenom rychlou poznámku, že nebo doplnění, že vlastně nějakou cestou, jak jste se ptala k tomu, aby vlastně ta auta nebyla potřeba, tak je, ne, to je jakoby zrušit ty parkovací stání, ale nabídnout nějakou velmi atraktivní alternativu. Perfektní MHD, příjemný ulice pro pobyt a tak, a potom to jakoby funguje, ale to vždycky většinou tyhle ty věci musí předcházet tomu rušení těch parkovacích míst, nebo prostě ta restrikce nesmí být první, protože potom se lidi jako začnou bouřit ve velkém, myslím. Tak tamhle je ještě dotaz tady vepředu. Já jenom rychle toho využiju, než se dostane k vám mikrofon, abych na to nezapomněla. Když jste se zmiňovala vlastně o té nové čtvrti, o té první udržitelné čtvrti, o těch nové Líchy, nebo jak to mám skloňovat, tak vlastně v těch Židlochovicích, tak jenom vy sama jste vlastně říkala, že nevíte, kdo tam bude bydlet. Tak by mě zajímalo, jestli tušíte třeba zrovna konkrétně tady v této čtvrti chystané, protože myslím, že v té špitálce se o tohle moc jako neřeší, ale třeba tady v této jakoby nové, super cool, udržitelné čtvrti, jestli se tam třeba počítá s nějakým dostupným bydlení, nebo jestli to takhle vůbec dál to plánování ještě nedošlo. Protože to je častá bolest jako třeba těch nových pražských rozvojových území, že se tam nakonec ukazuje, že tam vlastně asi žádné moc dostupné bydlení jako pravděpodobně nebude. Tak se ptám, jestli tohle je třeba nějaká výjimka. Já asi necítím se dost kompetentní na to odpovědět teďka. Vím, že určitě ta diskuze o tom byla, ale v jaké je to fázi, to si netroufám teďka říct. Jako jenom vím, že teďka proběhla ta soutěž, ale jak to dopadá, to nevím. Nebo jaký je ten komerční, nebo jakoby ten ekonomický model, to nevím. Já jsem na tým výletě v tom Freiburgu právě byla s tím starostou z těch Židlochovic, a který si to tam měl prohlídnout. A jako z těch debat s ním na mě vůbec to nepůsobilo, že by měl tenhle ten rozměr toho projektu, že by pro něj byl důležitý. No, že vlastně to byl takový jako development, jako nově posunutý. No. Technologicky. Tak tamhle tedy byl dotaz. Tak já jsem si připravil celkem dva dotazy. První bude na pana Tomáše Baďuru, kdy se v rámci první studie bavil o ochoty platit a podporovat rozvoj adaptačních opatření a uváděl tam konkrétní rozmezí od 900 až do 2000. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli se jedná o nějakou jednorázovou částku nebo částku, kterou jsou lidi ochotní platit třeba měsíčně. Tak tady to bylo vyjádřené, je to vlastně roční navýšení poplatků na komunální poplatky. Bylo by to každý rok repetitivní, takže by to bylo vlastně navýšení. A bylo to vlastně to je nějak odvozený z těch voleb, který ty respondenti si zvolili na ty změny. A tady to je nějaká průměrná hodnota. Děkuji za otázku. Já taky děkuji. A druhá otázka je na paní Kateřinu Vídenovou. A je to ohledně legislativních nástrojů, který má Praha na ovlivnění adaptačních opatření. Protože vy jste tady uváděla příklad bubnů a ty zrovna v současné době moc těch legislativních nástrojů nemají. Tam mají vlastně jenom tu stavební uzávěru, v rámci který si můžou třeba oni navrhnout, jakým způsobem to území bude vypadat. A přesně tak. Mají stavební uzávěru a ta je jejich. A pokud to stavební uzávěru město nezruší, tak si tam nikdo nepostaví jako ani kadibudku. A oni prostě ve spolupráci s developery se to rozhodli jakoby zrušit tu stavební uzávěru. Vyrobili územní studii, která je teď v procesu, která vlastně už je téměř hotová, téměř platná. Na jejím základě teď se bude rušit ta stavební uzávěra a měnit územní plán posléze. Ta územní studie třeba ten legislativní nástroj, dále by tam samozřejmě mohl vzniknout regulační plán, který jde do větší podrobnosti.
na to město nikdy ani neaspirovalo, protože tam je samozřejmě jakoby náročný se dohodnout se všemi vlastníky těch jednotlivých pozemků, ale samozřejmě dohodnout to jde. Vlastně, když někdo má v rukou stavební uzávěru, tak si může diktovat. A myslím si, že by to bylo správně, protože město má rozhodovat o tom, co se bude v jeho území dít, ne ten developer. Developera za ty zvěrstva, které se tam budou dít, vinit nemůžeme, protože jeho práce, jeho poslání je vydělávat peníze a vlastně vyprodukovat co nejvíce metrů čtverečních. Takže to je to, co by mělo regulovat město a hlídat. No. Máme nějaký další dotaz nebo komentář? Tak tamhle. Děkuju, Anna Vinklárková. Když tady padaly ty příklady těch jako českých měst, kde se snaží něco dělat i nějakým jako inovativním způsobem, tak určitě už tou cestou jde, nebo se o to aspoň snaží Liberec, který tady taky dneska padl, kde vlastně teď je připravovaná urbanistická soutěž na novou čtvrť v centru města u Papírenského náměstí a kde vlastně teď je připravováno zadání, které opravdu řeší jako ten budoucí sociální mix té čtvrti, a kde se řeší, že tam právě třeba bude jednak podíl klasického jako developmentu, jednak podíl jako městských bytů, které budou pronajímány, a to jak byty jako sociální, tak i běžné jako městské byty, a jednak tam bude dán i prostor jako baugruppe a podobným jako alternativám. Takže to je vlastně teď, jako, co vím, tak u nás nejprogresivnější jako případ, kde, města, kde se to opravdu jako chystá, takže doufejme, že to, ta politická vůle, to politické vedení tam vydrží a že se to jako dít bude. A jsou jako další města, která se na to chystají. Jo. Třeba velmi progresivně Jihlava, to zatím nemá konkrétní projekt, ale je to věc, kterou taky jako, bude řešit. Takže ono, jsme tak jako v takovém jako okamžiku zrodu a teď jako uvidíme, kam se to jako nastaví a ve chvíli, kdy bude těch pár prostě pozitivních příkladů jako zrealizovaných, tak budou další města následovat. Tak to jenom jsem chtěla navázat na tu diskuzi, co tady byla. A pak mě zajímá jedna věc, když se bavíme o těch jako adaptačních opatření, tak se vždycky řekne, jako jaká všechna jsou. A mě by zajímalo, jestli existuje nějaké jako zhodnocení těch porovnání těch opatření mezi sebou. Já vím, že mi někdo právě z nadace partnerství říkal, že stromy sami o sobě toho tolik neuchladí. Tak ten můj dotaz zní, jestli třeba je nějaké porovnání jako opravdu exaktní, anebo jestli se to dá nějak odhadnout. Třeba jestli se dá porovnat, když se budeme bavit o vzniku, já nevím, nových čtvrtí, tak Praha teď hrozně sází na to, že budou v ulicích stromy. Jo? A jestli ty stromy třeba ve srovnání s tím, že se vyprdnu na to mít v ulici stromy a nechám tam někde nějaký malý parčík, tak co vlastně je z hlediska toho chlazení města nebo těch adaptačních opatření je lepší. Jako samozřejmě můžou být i ty stromy v ulici, i ten parčík, ale jestli vlastně je možnost nějaké úvahy, ať už exaktní nebo nějakého odhadu, když se vlastně bavíme třeba o těch nových čtvrtích, jestli je lepší prosázet malýma parčíkama na střídačku nebo udělat jeden velký park, nebo to takhle říct nelze. Děkuju. Nevím, která z vás chce vzít první srstu. Tak já jenom krátce. To, samozřejmě stromy jsou nejlepší, to je jasný. Nebo to je obrovská klimatizační jednotka. Stromy už by dávno měly být uznané jako další inženýrská síť, která je v tom městě potřeba, stejně jako plyn, voda, elektřina. Ale je to samozřejmě celý systém, to se nedá porovnávat mezi sebou, je to celý systém, kterému se říká systém modrozelené infrastruktury, no modrozeleno-šedé infrastruktury a všechno souvisí se vším, takže nějaké jakoby hospodaření s dešťovou vodou a to provázané zase s tím odpadem a s těmihle věcmi. Možná to řekni nějak podrobněji. Jo, děkuju. Samozřejmě modrozelená infrastruktura je to správné řešení. Ale tam je ještě důležité uvažovat nejenom o těch jednotlivých prvcích, ale o vztahu k tomu prostoru jako takovému. On teďka třeba v rámci toho projektu, o kterém už byla řeč na snižování tepelného ostrova, vzniká software, který je schopný porovnávat proměny území, že v různých měřicích, prostě když se navrhuje park,
nebo nějaké území, jako nemusí to být jenom park, tak když se změní zpevněná plocha na trávník nebo na keřové patro nebo na stromy nebo ubyde tolik stromů a tolik se jich přidá, tak ten software je schopen spočítat změnu té chladící funkce. Ale tam je ještě velmi důležité uvažovat o kontextu celého toho prostoru a jeho používání. On někdy jeden strom na správném místě má jako řádově vyšší dopad než parčík vedle. Jako jde o to, jak my ten prostor používáme. A já vlastně dost souhlasím s tím postojem Prahy, že je dobré mít ta stromořadí v ulicích, protože to jsou prostory, kde se nejvíc pohybujeme. A vlastně ty stromy chladí zároveň i ty okolní budovy. Ale tím nechci říct, že parky nemají význam. Ono vlastně je možné se dívat na to město ve třech měřicích, nebo jakoby vědci to často rádi uvádí, že je nutný uvažovat o mikroměřítku toho jako jednotlivého místa, toho těch jednotlivých uživatelů. Potom o měřítku a v tom mikroměřítku má prostě význam fakt každý jednotlivý strom, které jakoby líp fungují, když jsou v nějakém zápoji a podobně, nebo prostě doprovázený těma nespevněnýma plochama. A potom je jako měřítko toho nějakého sousedství nebo prostě jakoby menší čtvrti, kde zase ta zeleň ovlivňuje i třeba způsob proudění vzduchu v tom území a tím pádem vysušování a podobně. A potom je jakoby měřítko celého toho města, kdy se ty jednotlivé věci sečtou. Jo. Takže třeba jako potom dochází, pokud tady toto nevnímáme, jakoby různá měřítka a různé způsoby toho řešení, tak dojde k tomu, že někdo říká, no jakoby řada věcí nemá smysl. Jo? Slyšela jsem výklad poměrně odborných věců, oni říkají, no pítko v ulici to nemá chladící efekt. No má to chladící efekt, když potřebuju reálně já napít. Že jo? Takže jako z hlediska chlazení města samozřejmě efekt nemá. Nebo zelená střecha, no to na té ulici pod tím vůbec neucítím. No samozřejmě na té ulici pod tím skutečně ten chlad jako neucítím, ale ucítím to v kontextu toho, třeba celé té čtvrti a podobně. Jo. Takže vlastně proto, aby to město se změnilo, je důležitý součet všech těch různých opatření. Jo. Takže nedá se říct, že jakoby něco nemá smysl, jo, nebo je příliš marginální. Protože proto konkrétní místo to může mít velký význam a ten součet těch věcí jakoby mění tu celkovou pohodu toho města. Ale jako jinak vyčíslitelné to skutečně je, jo, jakoby je to vyčíslitelné podle taxonů jednotlivých stromů, jak jsou schopné chladit podle listové plochy a průměru kmene, jo, jako je kolem toho veliká věda, jak to skutečně dopočítat do velmi tvrdých dat. Chcete něco dodat ještě, Tomáši? Ne. Jenom tam asi hodně taky záleží, ale o tom, potom, jak se o tu zelení to město stará, protože když se pak jenom vysazují stromy na počet, tak se kolikrát může stát, že se někam vysází, ale když pak už není ta péče, tak to asi není úplně funkční. To zrovna teda k tomu jenom předám, protože jsem byl v té, byla nějaká širší pracovní skupina pro stromořadí a tam byl velice zajímavý, vlastně byl to napůl výzkum od Davida Hory, který vlastně tam snažil se monitorovat kvalitu stromů a co zjistili, že asi teďko nevím, jak to číslo bylo jako hodně špatný, jakože 40 nebo 60% stromů, který oni monitorovali, vlastně jako neplnějí tu funkci, kterou by vlastně měli mít na to, jak dlouho tam ty stromy jsou. A to je pak samozřejmě pak problém, protože pak třeba se možná je občas lepší ty stromy vykácet a posadit, dá tam nějaký nový. A ještě možná kontextuálně na to oteplování stromů, to bylo super, ohledně těch měřítek. Já si pamatuju velice zajímavou studii ohledně stromů, že právě je nějaký jako taky, musí být nějaký, byl z Ameriky, že musí být nějaký jako procento vlastně těch korun, který na té ulici jsou, aby to vytvářelo nějaký efekt přesně na ten jako na to prostředí, jako na širší prostředí kolem, že pokud tam bylo v podstatě mnohem menší jako pokrytí, tak to vlastně nemělo žádný efekt na nějaký širší neighborhood, pardon, sousedství. Sousedství jako. Je tu prostor pro další dotaz, tak tady.
Jo, děkuji. Já mám jednak dotaz a jednak nějaký komentář ještě k těm stromům. Tak myslím si, že co je potřeba určitě brát v úvahu, je, že ty stromy, aby chladily, tak potřebují mít dostatek vody. A pokud prostě jsou kolem dokola zabetonovaný, tak prostě nemůžou chladit, i kdyby chtěli sebe víc. To je jedna věc. Druhá věc, takový vzkaz na panely o pražský zelení, jestli byste tam nemohli nějak vyřídit, že by bylo strašně potřeba, aby měli nějakou ochranu kolem kmenů. Prostě to je pro mě úplně nepochopitelné, že se sázejí nový stromy a nedává se tam ochrana proti s prominutím močení, ať už psů nebo lidí. Prostě všechny ty stromy jsou poškozený a potom není divu, že nefungují. Tak to je jenom taková jako poznámka pod čarou. Pak jsem se chtěla zeptat, jestli byste mohla prozradit jméno toho softwaru, o kterém jste mluvila, který, nebo jestli později se můžu zeptat ještě, jestli... To asi zajímá určitě i víc lidí, takže... Software se také jmenuje Tríček, akorát to má příponu pro. Jo. A shodou okolností teda zítra dopoledne bude školení k tomu, jak to používat a bude to předtočený jako webinář a bude to dál dostupný. Takže pokud by vás to jako přímo zajímalo, tak je možný si najít webové stránky lifetreecheck.eu. Nepletuli se. A tam se proklikáte k tomu, k těm dalším podrobnějším informacím, ať už k té aplikaci, nebo tady k tomu softwaru. Děkuju. A pak teda jsem měla ještě jeden dotaz, jestli jako jsou už v tuhletu chvíli, kdy se pořád vlastně o nějakých adaptačních opatřeních v městech mluví, jsou už nějaký buď přímo jako hotový, anebo ve výrobě, abych tak řekla, nějaký regulační plány, které třeba už budou jako muset ty čtvrtě třeba splňovat za nějakou dobu, typu jako, že by nějaký procento povrchu muselo se prostupnit pro vodu nebo tak něco? Protože v podstatě doposavat je to tak, že veškerá voda dešťová a tak dále stéká ve všech městech, pokud se nepletu, teda možná až na výjimky do řeky, v našem případě do Vltavy, teda odtéká pryč a podobně. Já neznám příklad regulačního plánu, kde by to bylo použité, což zní trošku tristně. Ale na druhou stranu znám řadu měst, které to dostávají do svého plánování jiným způsobem. Jakoby většina měst má dokumenty typu metodiky, generely a různé koncepční materiály, s kterýma pracuje. A to naopak znám několik pozitivních příkladů. Jako výrazný příklad je například Olomouc, které... to nazývají olomouckými stavebními standardy, ale jsou to v podstatě standardy na hospodaření s dešťovou vodou, kde je řada doporučení. Zase to vznikalo jako mezioborová spolupráce, na které se podílel mimo jiné třeba i pan Hora, pro to, jak vytvořit ten uliční prostor, aby tam byla možnost té modrozelené infrastruktury, to znamená hospodaření s dešťovou vodou a zeleně, která v tom území jako funguje, tak to je jeden z příkladů, ale dostává se to jakoby do běžných dokumentací těch měst poměrně, co vím, dost plošně, jakože že vím, že to existuje v Plzni poměrně kvalitní materiál, kdy začínali od úplně jako jednoduché metodiky, kterou ale prosazují postupně do dalších dokumentů, jakoby, kterými to město plánují. Takže jako z pohledu těch architektů to vypadá, že ty regulace nejsou, ale ono, ten tlak vzniká i proto, že ta kanalizační síť, kterou většina měst má vybudovaná, je strašně nákladné přebudovávat. A pokud uvažujeme v tom, že na ta města se hrnou skutečně řádově větší přívalové srážky, tak řada těch vodařů si uvědomuje, jaké to sebou nese riziko. Ono, jakoby ta vodárenská soustava, kterou to město má, je
často velmi limitní a je skutečně i limitní pro některé typy rozvojové výstavby. Takže jako ten tlak na to zasakování vzniká často i z čistě ekonomických důvodů, kdy prostě přebudovat nákladně celý jako kanalizační páteřní trasu je tak nákladné, že stojí za to v těch nových rozvojových územích tu vodu zasakovat v úplně maximální možné míře. Jo, je to třeba příklad brněnského univerzitního kampusu, kde teda nepodařilo se tu vodu ve větší míře zasakovat, což je dáno geologickýma podmínkama toho území, ale pracuje se tam s dlouhodobou retencí té dešťové vody, která zase tím pádem slouží na to, aby v tom místě rostla zeleň, která by se tam jinak vůbec nemohla udržet. Tak to je jeden z úplně jako prvních příkladů, ale jakoby ta snaha je velmi výrazná ve většině měst, akorát procesně to trvá strašně dlouho na to, aby to město změnilo ty své plánovací dokumenty a potom je ještě dlouhá cesta k tomu, aby se to dostalo do těch jako reálných projektů a později realizací. Takže vlastně, i když ta snaha je, tak teď třeba to, co vidíme, ty realizace, tak často jsou projekty, na kterých se pracovalo jako 10 let zpátky, kdy to know-how vlastně ještě velmi chybělo. Takže jakoby dostat do už schválené dokumentace, jakoby tady ty nové principy je často velice obtížný. Čili třeba, když jako jsou v tuhle tu chvíli peníze, které směřují na podobná opatření, tak je to tak, že to město třeba poptává jakoby lidi nebo investory, který by byli schopní takovou poptávku pokrýt. Čili není to jako systémová věc, ale oni prostě nabídnou, máme tady peníze na to, aby se někde zasakovala voda, máte někdo nějaký projekt, který tomu odpovídá, nebo jak to jako funguje v tuhle tu chvíli? Když se mluví prostě o penězích, které budou investované v Praze do adaptačních opatření, tak jak funguje teď jako v tuhle tu chvíli ten systém, kde se to projeví, ty peníze? No, v Praze ty peníze jsou, se snadno dají dohledat tím, že si otevřete dokument, který se jmenuje Akční plán adaptační strategie, kde je to rozepsaný na ty jednotlivé plány, ať už se to týká vzdělávání nebo těch jednotlivých opatření. Často jsou to jakoby ty velký adaptační projekty, které jsou přímo jako vybudované pro ten účel té adaptace. Takže pokud vznikne ve Stromovce nový rybník, tak to je jednoznačně jakoby adaptační řešení. Samozřejmě potom je ta druhá strana věci, jak ty adaptační opatření dostávat do těch běžných městských investic. Jakoby, když se opravuje škola, tak aby se součástí ty investice stalo třeba nádrž na dešťovou vodu. Tam si myslím, že ten mechanismus je mnohem obtížněji prosaditelný. Jako vybudovat velká adaptační řešení za hromady peněz, to se podle mě daří. Myslím, že se daří i prosadit jakoby místy dobré investice třeba do parku a podobně. Dneska jsem měla možnost se seznámit docela podrobně třeba s Čelakovskými sady a tak. To jsou podle mě jako luxusní ukázky, ale jakoby dostat to do těch úplně běžných investic toho města, to si myslím, že je velice obtížný. Nevím, jestli jsem odpověděla úplně přesně na to, co bylo poptávané. Jako v pořádku, já nejsem znalec té problematiky, takže mě jenom zajímalo, jak to vlastně v tuhle tu chvíli běží, ty jako struktury a peníze na tyhle ty opatření. To byla jakoby ta otázka. No. Jasně, díky moc. Chcete k tomu ještě něco dodat? Někdo z vás? Tak čas se nám krátí, takže já bych asi teď vyvolala poslední dotaz, tak využijte téhle možnosti, protože už asi na žádný další čas nezbude. Takže nechávám chvilku ještě k rozmyšlení. Pokud teda není, tak v rychlosti ta otázka je tady jako hodně široká, ale
pojďme si aspoň nastínit. Tady jsme viděli spoustu jako dobrých příkladů, zmiňovali jsme dokonce i dobré příklady jako z Česka, spíše teda z nějakých jako menších měst nebo obcí. A mohli byste třeba vyjmenovat, co podle vás je teda vlastně ten největší problém, proč se to v těch pražských rozvojových územích, těch velkých, která se teď nejvíce rozvíjejí, to znamená Bubny, Smíchov, Nákladové nádraží, Žižkov, chystají se další, Bohdalec, Slatiny a tak dále. Proč se to vlastně nedaří takřka jako vůbec? Okolí Masarykova nádraží. My jsme tady zmiňovali třeba to, že to město nevyužívá té své kompetence, co se týče třeba stavební uzávěry, ale těch důvodů je samozřejmě víc, tak pojďme si vyjmenovat aspoň teda nějaké. Proč ta Praha teda v těch velkých jako rozvojových územích, ne třeba v nějakých malých, je na tom zatím spíš bledě? Tak jedním z problémů třeba je takový velký rezortismus, vlastně, že každý jakoby odborník, já nevím, vodář, plynář, developer, prostě každý má nějaký svůj zájem a teďkon jakoby se to nějak nemoderuje a nevznikají z toho nějaký systémový řešení. Takže když se vlastně navrhuje v Praze nová čtvrť, tak první, kdo přijde, tak je dopravák. Ten tam navrhne ty dálnice a vlastně na těch prostorech, které zbydou, se potom nějakým způsobem dotváří to město. Jo? A takhle se jde pořád do menšího a menšího měřítka a ty lidi spolu jakoby nekomunikují. To si myslím, že je třeba jako hodně specifický a nějak se to nedaří z mýho pohledu prolomit. To je jedna z věcí. Můžete dodat nějakou další, co je třeba podle vás nějaký jako velký problém, který Prahu limituje? Já teda asi nejsem si jistý úplně, že tady k tomu mám úplně expertízu. Tady to jenom, co jsem se bavil s lidma, tak to je často problém, že v podstatě v rámci toho veřejného prostoru tam je od TSK po památkáře. Každý má ten svůj jakoby zájem a málo kdy se dostanou vlastně a nemají na to ani kapacitu, co teda jsem nějak pochopil, že ty lidi jako je hrozně málo řešejí svoji vlastní agendu a vlastně to, aby jako se tam našel čas na to řešit něco navíc, nějaký jakoby pěkný, hezký veřejný prostor je jakoby často docela složitý, aspoň co jsem teda slyšel. U mě asi, mně se zdá, že prostě leadership, no nějakým stylem jako doopravdy, ať už to bylo jmenovaný předtím, prostě fakt jako nějakou, mně přijde, že to máme asi jako v Čechách a možná i v celém světě, teď je nějaký problém s tím jakoby nabídnout nějakou vizi toho lepšího, hezčího, příjemnějšího města, který něco bude stát, třeba ty, zrovna ty parkovací místa, já teda s nima mám docela velký problém a v Čechách prostě mi přijde, že to je všude, kde jsem se bavil, tak to je jako téma, na který se nikdo netroufne se toho ani dotknout. Nevím, jak to měnit osobně. Děkuji. Já přemýšlím, jak to shrnout. Souhlasím výrazně s tím, že ty adaptační řešení jsou rozvrstvený mezi několik, jakoby na vládní úrovni, mezi několik ministerstev. Když jsme to počítali, tak nám vyšlo číslo 8. Jo, protože v vodě se věnuje ministerstvo zemědělství, ministerstvo pro místní rozvoj se věnuje územnímu plánování, ministerstvo životního prostředí, to jsou ty, kterých se to týká jako úplně bezprostředně, potom jsou v tom památkáři, ministerstvo průmyslu, který nastavuje technické normy, například pro ochranná pásma sítí, které jsou velkým limitem výsadby v ulicích. Takže a to se propisuje dál do té struktury toho města. Takže jakoby uchopit takhle složitý problém nebo spíš téma není snadný. Naopak si myslím, že je fakt velký přínos to, když se to naopak někde podaří. Jak už jsem zmínila, myslím si, že Praha třeba z věcí, které jsou jedinečné, tak velice dobře hospodaří se svojí zemědělskou půdou. Takže a ty nástroje, kterými město může ovlivňovat, tak třeba Jihlava se vydává cestou zásad pro jednání s developery, což je vnitřní dokument města, kterým nastavuje podmínky. Několik dalších měst tady ten model kopíruje a nastavuje většinou finanční podmínky pro developery, kteří vstupují do toho území
a snaží se něco budovat. Většinou je to nějaká finanční kompenzace. Myslím, že snad pouze Jihlavě se zatím daří prosadit to, že to má být nejenom finanční plnění, ale nějaký požadavek na kvalitu. Jako jak se stavit zadání pro kvalitu, jako toho, aby ty projekty řešily kvalitu toho řešení. A jako adaptace jsou jenom jednou ze zmíněných částí. Prostě myslím, že proto, aby to město bylo dlouhodobě příjemné a žitelné, tak je to jenom jakoby jedna složka, jak už jsme tady narazili. Prostě důležité je i nějaká sociální soudržnost a práce jako s menšinami a podobné aspekty, které se zatím taky bohužel moc nastavovat nedaří. Takže jako na jednu stranu je to ta mravenčí práce od spodu těch drobných úředníků, kteří na tom prostě denodenně dělají. A myslím si, že jako pražský IPR v řadě věcí má skutečně jako výjimečný postavení v tom, že jejich materiály a přístupy skutečně řada menších měst může používat jakoby inspirativní. Jo, jakoby ta snaha je tam obrovská, jo, a myslím si, že i kompetence. Samozřejmě záleží i ještě na politické vůli, ale to doufám, že se v Praze taky proměňuje správným směrem. No, často se vlastně dostáváme k tomu, že to ztroskotá právě na té malé politické vůli nebo vlastně na ochotě města prosazovat si svoje zájmy vůči těm soukromým, ale to je téma, velké téma samo o sobě, na které už bohužel dnes nemáme čas. My už musíme končit. Já moc děkuju za pozornost a za všechny vaše dotazy a komentáře. Děkuju také všem našim hostům, Kateřině Vídenové, Tomáši Baďurovi a Magdaleně Macekové. A chtěla bych vás pozvat na další udržitelnou středu v režii Erniky, která bude 20. října a bude se věnovat metropolitnímu plánu a myslím, že tam určitě dojde v diskuzi i na tahle témata, kterými jsme vlastně teď skončili, a to jsou nějaké kompetence města a dalších stakeholderů, jak se říká. Tak jo, díky moc a přeju vám příjemný večer.